no a teď znova. Znamená to, že jste dali dům dohromady, teď to bylo jak při té další povodní, opět zničený celý. No nebyly takový škody nebudou, že jsme to dali jako víc, jsme si na to dali záležet, ale pořád jako finance a síla a psychika hlavně, no, to jako, ta chybí teďko, no. Kolik jste měli tentokrát vevnitř vody? Tentokrát byl 1,30 m a minulou povodeň bylo 1,80 m. Zajímavé ovšem je, že vy se nenacházíte v záplavové oblasti. Jak se to vysvětlujete, že během posledních 10 let už jste vlastně byli teď po třetí vytopení? No to si právě neumí tady vysvětlit nikdo, protože vlastně starousedlíci, kteří tady třeba žijí 80 let, tak vlastně tyhle ty záplavy nikdy nepamatují. Tady vždycky jsme byli zvyklí na velkou vodu, ale byla to taková ta normální velká voda třeba po letních deštích nebo po sněhu po zimě, ale tohle to nikdy nebylo. A samozřejmě prostě my si myslíme, že za tímhle jsou nějaké prostě jiné vyšší cíle, že nás tady prostě nechají takhle vytopit jako králíky, protože si myslím, že dneska každého víc zajímá prostě nějaké rekreační středisko, turisti, jachty na Lipně, na Orlíku a tak. A prostě tohleto, jako my jsme tady opravdu úplně až ten poslední jako článek, který by se jako hlídal a dával se jako na něj pozor. Dříve, když vlastně ty hráze nebo přehrady řídili hrázní a řídili to svým citem a instinktem, tak se nikdy nic takového nestalo vlastně. A dneska, když to vlastně je řízené počítači, tak prostě si myslím, že tím líby by to mělo být chráněno. A jak vidíte, tak není. A je zajímavý, že prostě do roku 2002 se tady nestalo nikdy nic takového. Naposled tady byla nějaká větší voda asi v 50. letech, ale to prostě bylo zanedbatelný proti tomuhle tomu a je zajímavý, že od roku 2002, kdy se teda jsme si všichni mysleli, že už tehdy to byla nějaká lidská chyba, tak jsme si říkali, to už prostě to už se nemůže nikdy stát a prostě se to stalo. No ale jako, a teď navíc ta situace a i ta situace v těch médiích, jak prostě o nás tady píšou, tak to prostě to člověka dostává do kolen, protože vlastně dneska nás postavili do takové situace, když jsme prostě nějací méněcenní, že jsme si postavili domy v takovéhle jakoby oblasti, protože všichni vám samozřejmě radí, odstěhujte se, jak jste si mohli postavit dům v takovéhle oblasti, ale tohle nikdy nebyla záplavová prostě oblast. Tady prostě se krásně žilo, prostě opravdu my u té Vltavy jsme vyrůstali, Vltava, jako když byste prostě pak vyšla jako víš na tu hráz, tak ta jako opravdu jako je sice na dohled, ale poměrně jakoby daleko a má vysoké jako převýšení, než se ta voda sem dostane, jo. Takže ta voda vždycky měla kam prostě se rozlít a odplavat a tohle to prostě, co se teď děje od toho roku 2002, tak prostě je jasný, že to není jenom přírodou, tak jak každý se nám snaží jako namluvit, jo. Ale bohužel si myslím, že se tímhle nezačne nikdo jako zabývat tak, jak jako by měl. Řekněte mi tedy, co dál. Vy jste stavili dům v době, kdy jste si říkali, že tady žádná povodeň být nemůže. Já se vás teď neptám na další dny, to je jasné, budete uklízet. Ale co další měsíce nebo roky? Zůstanete tady opravdu bydlet? My tady, jako bydlí tady hlavně můj otec, kterému je 80 let, jako tak ten tady bydlí trvale, my jako pouze o víkendech teda, ale jako otec tady samozřejmě zůstane, protože on vlastně chová poštovní holuby, má tady spoustu známých, vlastně vyrůstal tady a navíc se tady i narodil. A on tuhle situaci nikdy nezažil až v tom roce 2002, teďko teda podruhé, takže pro něj ta situace je nejtěžší po psychické stránce, pro nás je nejtěžší jako po těch ostatních stránkách, ale samozřejmě, že jako tady zůstaneme dál a budeme věřit tomu, že teda po třetí už se to opravdu nestane, že opravdu už někdo si dá pozor, aby k takovýhle jakoby situaci nedošlo a že teda nám nebudou radit politici z televize, že teda nebudou předvádět, jak jsou unavení, že si musí dát 2 skleničky nebo 3 skleničky, jak prostě špatně jsou tu situaci jako psychicky zvládají. Já nevím, co bychom si museli dávat my, aby jsme tu situaci zvládli. Já vám děkuji za rozhovor. Každopádně zůstáváte v obci dál. Náš štáb také v této obci zůstává a budeme vás i nadále informovat, co se tady děje. Ano, to byl jeden z mnoha